Do Goraždy dnes dorazil humanitární konvoj OSN. Podle zatím nepotvrzených informací se bývalý nejvyšší představitel NDR Erich Honecker přece jen nedostane před soudní tribunál. 150 uprchlíků z Bosny a Hercegoviny, kteří čekali od 10. srpna v Dubí na vstup do Německa, našlo dočasné ubytování. Už v září by měl náš trh obohatit osobní automobil za 105 tisíc korun. Dobrý večer u deníku ČST. Předseda Mezinárodní konference o Jugoslávii pod patronací Evropského společenství Lord Carrington se dnes vyjádřil optimisticky k otázce účasti šéfů nově vzniklých států na území bývalé Jugoslávie na Mezinárodní konferenci konce měsíce v Londýně. V této souvislosti bylo dnes oznámeno, že britský premiér John Major přeruší příští týden letní dovolenou ve Španělsku, aby se sešel se svými poradci a členy vlády k diskusi o možnostech řešení krize v Bosně a Hercegovině. Hlavním tématem jednání je situace v Jugoslávii po přijetí rezolucí OSN a před jednáním londýnské konference o možnostech řešení bosenské krize. Situace v Bosně a Hercegovině je i dnes hodnocena jako relativně klidná. Podle statistiků to však pouze znamená, že nebylo dosaženo průměrného denního počtu 75 obětí. Srbské dělostřelectvo i dnes lehce ostřelovalo Sarajevo, ale podle pozorovatelů si tam nejvíce zářezů na pažby svých zbraní mohou vyřídit ostřelovači placení podle premiéra Paniče $500 za zákeřnou vraždu. Ze Sarajeva dnes vyrazil konvoj 8 nákladních automobilů s 640 tunami potravin pro město Goražde, které je poslední východobosenskou baštou muslimů. 20 kilometrů od Srby obklíčeného Goražde byl sice konvoj zastaven pro blízkou palbu, ale nakonec odpoledne dorazil do města. Pozorovatelé průjezd konvoje OSN, doprovázeného třemi obrněnými transportéry, pokládají za první zkoušku dnešního prohlášení vůdce bosenských Srbů Karadžiče, že zajistí bezpečí konvojů z Bělehradu do Sarajeva a že je bude podporovat všude, kde Srbové kontrolují situaci. O stále větším úsilí Vatikánu o zastavení krve prolití v Bosně a Hercegovině svědčí dnešní příjezd papežského nuncia kardinála Echegaray do Sarajeva i dnešní papežovy modlitby. Papež samozřejmě stále odmítá vojenskou intervenci, kterou nyní zvažují evropské státy. V Německu se dnes diskutovalo i o nasazení Bundeswehru v akcích OSN. Největším problémem ochrany konvojů je plánovaný obrovský počet stovky tisíc mužů. Severoatlantická aliance chce proto vypracovat do 24. srpna další varianty nasazení daleko menšího počtu vojáků. Západoevropská unie podle některých pozorovatelů přizvažuje i možnost, že by přispěla pouze 10 tisíci vojáky. Muslimské státy, nespokojené s poslední rezolucí Rady bezpečnosti, chtějí intervenci zvažovat v rámci regionálních organizací a využít i zářijového zasedání hnutí nezúčastněných v Jakartě k tomu, aby přiměli evropské země k urychlenému vojenskému zásahu v bývalé Jugoslávii. Jsou sankce přijaté Organizací spojených národů proti zbytku Jugoslávie dostatečně účinné, aby omezily vojenskou aktivitu Srbů? Nezvyšují ve svých důsledcích utrpení tisíců obětí etnických bojů? Odpověď na první otázku souvisí s pravomocemi vojenských sil, které mají dodržování embarga sledovat. Dnes má do Jadranského moře dorazit americká letadlová loď Saratoga s 80 vojenskými letouny na palubě. Každý den vylétávají ze základny ve střední Francii letadla vybavená monitorovacím systémem AVAX. Plavidla Severoatlantické aliance a Západoevropské unie se ovšem nesmí přiblížit k žádné obchodní lodi blíž než na 500 metrů a nemají právo ji zastavit a kontrolovat. Zakázané zboží směřuje do Srbska nejen po moři. Desítky lodí plujících pod vlajkami bývalého Sovětského svazu míří do Jugoslávie po Dunaji. Podle mezinárodních dohod nemohou bukureštské úřady podezřelé lodě zadržet, pokud nemají rumunskou vlajku. Miloševičovo Srbsko dostává zboží i z Makedonie. Podle očitých svědků proudí do Bělehradu z jihu denně 4 000 tun ropy. Představitelé této chudé balkánské republiky tvrdí, že sankce OSN dodržují, i když to pro ně znamená ztrátu 1,3 miliardy dolarů. Záběry německé televize ARD svědčí ale o pravém opaku. V noci na dnešek se podařilo zajistit střechu nad hlavou pro 150 běženců z Bosny, kteří od 10. srpna čekali v Dubí na Teplicku na doklady pro přechod do Německa. V
pátek odpoledne je odmítli přijmout jako turisty v záchytném uprchlickém táboře Červený újezd na Teplicku. V noci byli převezeni do budovy školy v Krupce Bohosudově. Do 9. září jsou pro naše úřady tito běženci z Bosny turisty, protože mají doklady pro pobyt v Československu na 30 dnů v pořádku a nepáchají trestnou činnost. Vzhledem k tomu, že tábor v Červeném újezdu je nyní plně obsazen, bylo této skupině nabídnuto umístění v uprchlických táborech Jezová u Bělé pod Bezdězem a v Senici na Slovensku. Podmínkou ovšem je, že podepíší žádost o dočasné útočiště u nás. Francouzský ministr zdravotnictví a pro humanitární činnost, který je na inspekční cestě po internačních táborech na území bývalé Jugoslávie, Bernard Kouchner, prohlásil mezi jiným, že za etnické čistky mohou stejnou měrou jak Srbové, tak i Muslimové a Chorvati. Podle jeho slov by se nemělo teď mluvit o vojenské intervenci, ale svět by se měl spíše snažit ulehčit válkou zdecimovanému obyvatelstvu účinnou humanitární pomocí, která však není možná uprostřed vojenské vřavy. Hájcovia Ericha Honeckera podali žiadosť na zastavenie vyšetrovania a zrušenie žaloby na svojho mandanta. Žiadosť podložili zdravotnými dôvodmi. Podľa nich je bývalý stranický a štátny šéf NDR neliečiteľne chorý na rakovinu pečene. Aj posledné vydanie týždenníka Der Spiegel informuje, že rutinné lekárske vyšetrenia v berlínskej väznici Moabit ukázali pravdepodobnosť nádorového ochorenia skoro 80-ročného obžalovaného. Honeckerov právnik Ziegler uviedol, že na snímkoch počítačového tomografu je vidieť chorobu v pokročilom štádiu. Hovorkyňa berlínskeho súdu Felsterová dnes uviedla, že výsledky komplexných lekárskych vyšetrení predložia na posúdenie koncom augusta. Až potom sa rozhodne, či sa pripravovaný proces s Honeckerom vôbec začne. Po včerejších prudkých bojích mezi gruzínskou národní gardou a místním obyvatelstvem a následném příměří vládla dnes v centru Abcházie Suchumi relativně klidnější situace, i když na mnoha místech ještě zaznívala střelba. V Suchumi obsazeném od včerejší noci gruzínskými jednotkami jednali po celý den představitelé gruzínské vlády se zástupci této oblasti, která začátkem roku deklarovala nezávislost. Prvním cílem rozhovorů má být stažení gruzínských vojáků, které mělo začít už dnes. Záminkou k vojenskému vpádu do Abcházie bylo tvrzení, že zde stoupenci svrženého prezidenta Gamsa Churdii zadržován unesený ministr vnitra Gvencadze a další rukojmí. Gvencadze byl však ze zajetí propuštěn už včera v noci. V arménském hlavním městě Jerevanu pokračovala celý den 20-tisícová demonstrace stoupenců z opozičního národního svazu požadujícího okamžitou demisi prezidenta Levona Terpetrosiana. Ten sice už včera podobný požadavek kategoricky odmítl, nicméně na pondělí svolal mimořádné zasedání parlamentu, aby rozhodlo o vypsání referenda o důvěře jeho osobě. Terpetrosian je dnes opozicí obviňován ze zrady národních zájmů, poraženectví vůči Azerbajdžánu a z alibismu ve vztahu k tzv. Náhorně Karabašské republice, kterou arménská vláda zatím odmítá uznat. Či Organizace spojených národů se nejméně do konce září odkládají rozhovory o možnosti nového sjednocení Kypru. Základem tohoto procesu by se měl stát návrh Boutrouse Ghaliho na vytvoření dvoučlenné federace na území ostrova. Hlavním problémem rozhovorů je pravděpodobně spor o velikost území, kterou by měli kyperští Turci předat kyperským Řekům. Problém Kypru už trvá 18 let a generální tajemník OSN pohrozil, že stáhne mírové jednotky z Kypru, pokud se obě nepřátelené strany nedohodnou na konečném řešení sporu. 47. výročí žádosti Japonska o příměří si dnes připomněli na mnoha místech země. Japonsko, které patřilo od počátku 30. let mezi nejexpanzivnější země světa, ovládalo rozsáhlá území v jihovýchodní Asii. Na mnoha místech Japonska protestovali příslušníci protiválečných skupin proti plánovanému nasazení japonských jednotek v rámci mírových sborů v Kambodži. Případné nasazení Japonců v této zemi by bylo první operací jednotek země vycházejícího slunce mimo vlastní území od konce druhé světové války. Vysláním vojenského kontingentu do Kambodže chce japonská vláda přispět k udržování míru v místech potenciálních konfliktů. Stávka ruských leteckých dispečerů, kterou zahájili dnes ráno, se na leteckých linkách z Prahy do Moskvy zatím neprojevila. Moskevské letiště Šeremetěvo, odkud startují mezinárodní lety, sdělilo na dotaz ČSTK, že provoz je normální. Totéž oznámilo i další moskevské letiště Vnukovo. Údajně se má stávka dotknout pouze vnitrostátních letů, zahraniční linky by neměla narušit. Podle odborové federace leteckých dispečerů se stávky zúčastní 96 z celkem 132 ruských letišť. Dispečeři žádají zvýšení mest, ale hlavně výměnu zastaralého letišního zařízení, které podle nich ohrožuje bezpečnost provozu.
V Nitre na najväčšom a zároveň najkrajšom výstavnom areáli v Českej a Slovenskej federatívnej republike sa dnes začal 19. ročník Medzinárodnej poľnohospodárskej výstavy Agrokomplex 92. Výstava postupne dostáva medzinárodný charakter a práve jej prostredníctvom Slovensko preniká do povedomia zahraničnej verejnosti. Dnes v výstave dominuje komerčné zameranie a tým dostáva charakter komerčného veľtrhu. Na tohtoročnej výstave sa zúčastňuje rekordný počet vystavovateľov, vyše 600. 138 firiem je zo zahraničia a viac ako 400 z Českej republiky. Prioritným záujmom väčšiny vystavovateľov je úspešné uzatváranie obchodných kontraktov. Je to miesto, kde naši výrobcovia budú mať možnosť priamej konfrontácie svojich výrobkov s významnou zahraničnou konkurenciou. Tavria je název nejlevnějšího automobilu, který by měl být v nejbližší době k dostání na československém trhu. Vyrábí ho záporožský automobilový závod na Ukrajině a jeho cena by neměla přesáhnout 105 tisíc korun. Dovážet ho bude Autopal Nový Jičín, který tímto dovozem hodlá kompenzovat dodávky světlometů ukrajinskému výrobci. Celkové koncepci vozu nelze nic vytknout. Třídveřová karosérie, motor o obsahu 1100 kubických centimetrů vpředu napříč, pětistupňová převodovka, pohon předních kol. S dílenským zpracováním automobilu už je to tradičně horší. Interiér neposkytuje zrovna velký komfort a dva cestující na zadních sedadlech velké pohodlí také nenaleznou. Co se spolehlivosti týče, tou námi zkoušený vůz také příliš neoplýval. Jeho motor se v městském provozu často přehříval a také brzdy měly k dokonalosti daleko. Nechci se zastávat našeho monopolního výrobce automobilů, ale i vzhledem k cenovému rozdílu mezi Tavrií a Favoritem má ukrajinský výrobce ještě co dohánět. Podle slov prodejců je zájem o tento automobil obrovský, jeho cena je asi pro mnohé svádivá. Doufejme však, že spolu se zahájením prodeje tohoto vozu se na našem trhu objeví i onen slibovaný zaoceánský zázrak za 99 tisíc korun. Konkurence i v této cenové hladině by našemu trhu jedině prospěla. Naši sobotní reportáž jsme věnovali vodě. Její existenci většinou ani nevnímáme, pokud ji není příliš mnoho, anebo naopak málo. Nejdůležitější otázka stojí ale poněkud jinak. Je voda, kterou pijeme, skutečně pitná? Ne ve všech místech České republiky se nám daří dodržovat velice přísnou československou státní normu, která platí od začátku minulého roku. Obsahuje téměř 90 ukazatelů, z nichž přes 20 poškozuje zdraví už ve velice nízké koncentraci. Snad nejhůře jsou na tom v současné době z hlediska kvality vody majitelé vlastních studní, kteří mnohdy její hodnotu ani neznají. Z hlediska přísných kritérií na mikrobiologickou čistotu odpovídá zcela jenom 18% našich vodovodů československé státní normě. Příčin tohoto neutěšeného stavu je hned několik. 44% zdrojů pitné vody pochází z podzemí. Ta by měla být kvalitnější, ovšem někde do ní pronikají ropné deriváty a jiné látky, které tuto vodu znehodnocují. Dalších 56% pitné vody je odebíráno z povrchových zdrojů. Ta bývá zpravidla více znečištěna a nevždy je ji možné upravit. Určitou měrou se na špatné kvalitě vody podílejí samotné úpravny, které už dávno nevyhovují a vyžadují urychlenou rekonstrukci, případně modernizaci. Současně je u nás ve srovnání s ostatními evropskými státy vysoká spotřeba pitné vody. V Praze třeba připadá na osobu a den až 500 litrů. Nemalé jsou i ztráty pitné vody při rozvodu v síti, představují až 1/3 vyrobené vody. Už tak dost vysoké náklady na výrobu zvyšuje také skutečnost, že pitnou vodu vyrábíme ve velké množství i pro průmysl, který by vystačil s levnější užitkovou vodou. A právě tady by se daly ušetřit prostředky na zkvalitnění jak zdrojů pitné vody, tak i úpraven a rozvodné sítě. V současné době se pozornost obrací k takzvaným baleným vodám a různým vodním filtrům. Například ve Spojených státech, kde není tak přísná norma, používá až 60% tamních obyvatel k pití vodu dodatečně upravovanou doma instalovaným zařízením. Ovšem tady je třeba si uvědomit, že bez kontroly tohoto procesu a bez znalosti, která velice podrobné znalosti jako kvality té upravované vody bych nedoporučoval používat tato zařízení, protože se může dokonce stát, že i po projití těmto zařízením může dojít ne ke zlepšení vody, ale naopak ke zhoršení. Po
Pokud tedy budeme chtít pít opravdu kvalitnější vodu, budeme se muset každý zamyslet nad tím, zda to nejsme právě my, kdo je příčinou znečišťování jejich zdrojů. Nejúspěšnější inscenací vídeňského hudebního léta je jak podle odborné kritiky, tak diváckého zájmu krásná Galatea od France Supého, uváděná v zámeckém divadle v Šembrunu. Může nás těšit, že krásnou Galateu hudebně nastudoval šéf-dirigent Státní opery Praha František Vajnár. V Praze proběhl v těchto dnech thajský festival konaný u příležitosti 60. narozenin, tedy podle Asijců mezníků zralosti, uctívané a oblíbené thajské královny Sirikit. Její dcera je manželkou Kopsaka Chutikola, thajského velvyslance v Československu. V rámci festivalu probíhal po 3 dny v paláci u Hybernů veletrh, na němž se poprvé prezentovalo větší množství firem, nabízejících spotřební zboží, potraviny, oděvy, ale také rukodělné výrobky, keramiku i květiny. Návštěvníci zde shlédli ukázky thajského boxu. Hostům pozvaným do hotelu Forum byly předvedeny tradiční tance, hudba, ale hlavně modely z předních módních salonů. Přítomnost jednoho z nejbohatších lidí thajského království, miliardáře Sondy Chingontua, potvrdila, že naše země je v Thajsku považována za perspektivního obchodního partnera a Praha za strategický bod pro rozvíjející se obchodní styky s Evropou. A na závěr ještě jedna zpráva z kategorie neuvěřitelných. 6letý opičák Tyko uškrtil ze žárlivosti vlastním ocasem svou mladou paní, když se objímala se svým milým ve dveřích domu. Stalo se tak v hlavním městě Peru, Limě. Skoprnělý milenec nebyl z toho neštěstí zabránit. Pachatel, který byl nakonec zastřelen, patřil k jihoamerickému druhu opic pavoučích. To už je dnes z deníku ČST všechno. Zítra se těším na shledanou.